Za 4 dny máme nový souboj. Gudr napsat do chatu. Gudr může psát. Gudr. Jo, OK. To možná bude vyhazovat do chatu ty hlášky, kdy můžete hlasovat. Oh. Hostius, Stream Elements, anebo něco, OK. Hostius má nejvíc peněz, 1:1. Dělá 250 damage a má 340 HPček, to je docela hodně. Stream Elements dělá 148 damage, kolik dělá? 249, to je rozdíl už, sakra. Stovka mě tak nevytrhne. Půjdeme na tohohle šmejda 1:1. A nebo tyhle si těch je hodně, ale ne, ty jsou absolutně bez peněz, jako. To jsou šajze nějaký, ale totál bez peněz. Jdeme na tohle. A pošleme tam, kolik že má? 193. 38 gol. No. Pošlem Danielu? Ať trénuje Daniela. Nebo Pepika. Pepik dělá slušnou damage, ty krásu. Pošlem Danielu. Daniel, ne, že umřeš. Ne, že umřeš. Hele, tohle by se mi líbilo. Ten soubojový systém víc takhle, kdy bojujete jakoby opravdu jeden proti jednomu, kdy ta hra by byla víc o tom boji. Jo, kdyby ji udělali víc o boji a museli byste opravdu jako umět trochu víc bojovat. Tady to ovládání toho gladiátora je spíš taková jako doplňková věc, než by to bylo hlavní jako hlavní jádro, hlavní mechanika té hry. Neříkám, jako, že by ten boj měl být úplně jako jádro té hry, ale ty souboje jsou taky jako lepší, než když jich tam běží víš, 8 na 8 a je tam a nic a pak najednou z toho vypadne. To je takový ty na mobilních hrách takový ty autobattlery, nebo ne autobattlery, ale takový ty idle hry, kdy trénujete ty hrdiny a pak je pošlete a oni se automaticky mlátí a pak z toho vypadne ten výsledek akorát, že jo. Taký, ech. Hele, Murmilo. Ten má dobrý staty, ale meditace na 25. Co ty mý další? Ten má lepší staty než tenhle. No, jenže my máme už meditaci na 100. No, já ho nikdy nevytrénuju na to, jenže ten už má koupený zbraně. Prčic, ten nemá. Denis. A kde je tohle? Bavius. Bávia prodáme asi, koukám. Hele, tohle pustíme. Germanicus. 64. To já než když vy... Havia. Římani. Než já vytrénuju tu meditaci, to bude zase doba, ty bláho. Kdo mám dalšího? A já mám lepší už, ale. Ještě mám lepší. Jo. Dobrá, tak tohle taky, tohle prodáme. A Váguse, budeme mu říkat Vágus, tohle prodáme. Necháme si Váguse. Budeš trénovat meditaci, ale. Tady máš. Dobrá, všichni jsou šťastní, happy, všichni jsou pleased, happy. Nikdo není jako... Nikdo tady nechystá sporu, žádný Spartacus nebo nějaká takováhle podobná pakáž. Ne? Nic? OK. Tady to skoro všechny prachy zase. Prčic. Heal Lions. Heal Behemoths. Můžu léčit behemoty. OK. Máme jednoho behemota. Nevím, jako jestli, jak moc je jako... praktický v boji, protože já nevidím žádný jako info, to je veškerý info o něm. Hele, Weapon Steward, to bychom mohli dát Lotius a Daniela má, Daniela to dáme, ať se jí neničí ty zbraně tolik. S tím moc mlátí ty lidi. Tak, attack roll vyskoumán. Něco levného, já nemám moc peněz. vrhací zbraní, ok, třeba. Já bych mohl dělat nějaký ten exibiční zápas, ať trénujeme dál. Asi bych se mohl zaměřit na ty naše vrchní, aby trénovali. Hele, 4, no dobrá, tak vytrénujeme Aino, Severus, Spurius a Denis, Magnus, Ameos, Pepik a Daniela. Ať vytrénují co nejvíc tyhle z ty joudy. A možná bych měl spíš peníze investovat do jejich vybavení. Pepik vytrénoval hodně, ale pozor. To Magnus to schytal trochu. Jesus, ok. Se nezdal B tým. B tým vypadal jako nic moc a Magnusovi dali čočku. On se potřebuje co? At least one gladiator chariot horse, jasně. Takes place after 1 year time, ok. Grand Championship. Edukátor je tam jako lepší edukátor, nebo emeritus? Ne, ok. Dobrá. A ještě můžeme ten druhý exibiční zápas udělat tady. U tohohle range exhibition match. Tam poslat i další. Tam mám ještě pár otroků. Pakoše Montyho. Vagelius. Jeden, dva můžu. Aha, ok. Tak dobrá, tak takhle. A pošleme tam Pepika a Danielu. Ne, Pepika a Danielu. Ok, bylo rychlý. Oh, kurně, Pepik 15-17, 14-3. Do prčic. Ty jak trénuješ, ty kráso? Kde je Pepik? To mu říkám trénink, ty má... 533 HPček. To je skoro dvojnásob toho, co měl ten můj nejlepší minulou hru, jak jsme hráli. Tak, 6 dní do konce. Můžu dělat exibiční zápasy další, ne? Můžu vydírat legáta, můžu koupit nějaký... A, další, ok. Kask chce kask. Jestli to je demižon nebo kask. Soudek, to je soud. Soudek s vínem byl odhalen... Ne, bylo zjištěno, že soudek s vínem se... Nebo byl praskl během... Poškozen během transportu do tvého domu. Vrátíš se k obchodníkovi, aby si stěžovala... Stěžovala, já řekněme... Ohledně toho poškozeného soudku a požaduješ vrácení peněz anebo náhradu vína a soudku. Trvá na tom, že soudek byl v pořádku, když ho posílal. A není to jeho problém. To mi připomíná každou druhou reklamaci. Myslíš jedleho? Jo, vidíš jedle. No, ten měl málo, že jo, hápiček, myslím. Že. Takže vykřičník 1. Zapleť magistra nebo magistráta do tohohle, aby to vyřešil. Za druhý odejdi bez, jako odejdi, šo? Bez ničeho, takže později nic nedostaneš, nic nevyřešíš. A za třetí pohroz tomu obchodníkovi fyzickým násilím. Trochu zacházení v rukavičkách. Takže hrozíme násilím? OK. To je jako dobrý, no, tady se hádat s majitelkou gladiátorské školy. Jo, no, takže obchodník s vínem je bojácný a oheň v jeho očích řekněme, způsobil to, že nám dává extra víno a také nahrazuje to, co jsme, o to, co jsme přišli. 50 vína. Abych radši peníze. Můžu si vybrat vrácení peněz místo výměnu zboží. Opravuje to. Nemám peníze. Opravuje vybavení. Pepiku tady má štít. Danielo tady má štít. A Norte, ty nemá štít. Nemáme peníze. Tak, co to je? Co je tohle? Muž ztrácí, tohle nejsilnější, nejtěžší. Hodně proti hodně. Hele, jedle tady je. A Loren plaší tady je. Glitius 66 dělá damage, 102 dělá damage, 60 dělá damage, jedle dělá 70. Jej, to jsou srajdy tohle. Tohle má být jako nejlepší odměna. Asi protože dávají tu kartu, že jo? Ale jinak je to šajze. A jednoho toho, a to máme tady taky, tohle mi přijde teďka jako nejlepší. Já ani nevidím, co mají, jako jaký jsou na tom. Vím akorát, že Justin a Titus mají zbraň, která se jmenuje Jupiterovo péro. Dobrý, a tohle je úplně šajze odměna, takže jdem do tohohle. Pomstím svého prodaného otroka. Možná ne dnes, ale možná... až se to bude příště hrát. Možná budeš ve finále, hele. 15 jich můžu poslat. Jesus. OK, pošleme top. Hele, Amianus předehnal už Norta, ale já nevím, podle čeho se to řadí totiž. Možná vítězství. No, tenhle má 26 a ten se možná nepočítá. Platus 8. Asi vítězství to vypadá, že se počítají. No a tady 5 a tady 4. No, tak nevím. To je hrobařův hlas. Hrobařův hlas byl vždycky takový jako spíš můj vlastní. Jako ne asi úplně, ale... vždycky se tomu jako blížil víc, řekněme. Jsi rád za behemota? Asi ne. Takže inkvizitor spíš. Behemotek utíká pomalu. Počkejte na mě! To byl velmi krátký proces. Doufám, že jsem o nikoho nepřišel. V tom zmatku. Ne, všichni vytrénovali. Tak pěkně. Hele, Vitronfire se k nám přidal. Doktor Z by se měl jmenovat Hrobaře Z. Nepočítá to vítězství pod tvým jménem? Je možné, hele, to je možné. Je to takové neprůhledné. To podle čeho to řadí, nevím. Nám vyhýloval. Vitrone, jak jsi na tom? Tebe taky prodám, ale kamarád. Tebe prodám. Protože já mám lepší. A ani ty nevyužívám. Smula, bohužel. Je mi líto. Ani tyhle nevyužívám. To mi k ničemu teďka. Peníze máme, výborně. Sidearms. Disarming shields. A Nortovi jsem chtěl koupit lepší šít. Tak. Nord má jako jediný tuhle lepší zbroj už. Karty nějaký, dostal jsem. Dual Wield Master. Já mám tyhle Dual Vagelius a... to zní divně Vagelius. Zní jak nějaký... krém. Nějaká mastič. Vagiklín na kasu 5. Kasa 5 potřebuje znát cenu Vagiklínu. Vždycky vzpomenu na... Jáme, druhé a Irena. Budeš si pak schánět to DLC na nový klasy? No, až jako, vzhledem tomu, že jsem to teďka zahrál, tak Mají žížu. Tak až to vyjde, že to DLCčko, tak to pak koupím a až to vyjde. Protože teďka, když je to takový ty jako v betách a uzavřený a tohle, tak potom nikdo neví, nikdo na to moc nekouká, nebo jako teď nakonec je tady víc lidí, jo, ale až jakoby to vyjde nějak jako oficiálně, tak o to bude větší zájem, bude to pod větším jako s větší sledovaností celkově, tak pak klíďo píďo. Já jsem mohl udělat nějakou exibici ještě. Můžeme ještě v rychlosti udělat nějakou exibici. Vynikající vždycky to solo na bublí, když mu hráblo, no. Jojo. Ježíc, to se musíme podívat zase. Koho tam dáme? No někoho to, koho nepotřebuji teďka léčit, sorry pánové. A dáme tam někoho, koho potřebuju tak, aby levloval. Hlavně, aby nebyl zraněný moc, to by bylo blbé. Ježiš, to jsou takový masakry. A nemyslím otevřená beta, teda já ji mám a to jsem nic neudělal, ani nevydal. OK. Jo, je to možný. Jak říkám, ale ono větší zájem o to bude pak, až jakoby to nějak oficiálně vyjde a třeba budou to hrát větší streameři, tak ta kategorie bude výš, jo, protože aktuálně, když se podívám, tak jsme tady tři, co to hrajou. Já, jeden Francouz a jeden Němec. Dohromady tu kategorii sleduje 27 diváků. Takže jako není to úplně. Teďka. Denis chce odejít. Pff, tak určitě. Sice tě nebudu teďka potřebovat, nebo vůbec já si nebudu potřebovat, ale u nás se neodchází. U nás se odchází jediným možným způsobem. A ten se ti asi líbit nebude. Lazarus. Jo, já už na to nemám dny, co? Já už nemám čas na to. Máme peníze ještě nějaký. Můžeme ještě něco prodat. Nebo koupit, tak. Maximální. Magnus je maximálně vylevlován, co se týče nárameníků. Ahoj. Ahoj. Oh, Hammer, nazdar. Ahoj, Hammer. Nohama napřed. No, když mu ty nohy zbydou, tak jo. Když mu ty nohy zbydou, tak může jít nohama napřed. Tak, i Amianus je vylevlován s nárameníky na max. Nevím, proč levelu zrovna ty nárameníky, ty bláho. Tak, 15-kilová obrana, 10-kilová. Magnus má úplně brutál ten armor. Abelova zbroj, ty kráso. Nebo Abelova a kain a Abel, že jo, tak Abelu. Daniela, kde seš? Tady seš. Taky ti koupím tohle. Lepší sukínku. Dobrá. To by asi šlo. Tak uvidíme, no. Čeká nás teďka předposlední souboj. Pan Hammer. Hnedka se přišel a hnedka jde do boje. A Silius. Pačete. A já tam nemůžu nikoho, já tam můžu poslat jenom jednoho člověka. A oni jsou docela jako drsný, ale tyhle. Já to nebudu riskovat normálně. Jsme před posledním soubojem. Obětujeme. Celou dobu jsme tady Montyho vychovávali k tomuto údělu. Jo, mají sítě ještě, Jesus. Netrefil. Utíkej, Monty, utíkej. Hej, oni mu hodili. Diváci mu hodili kudlu. To je dobrý. A je mrtvý, ale. Ale 167 peněz jsme dostali. A novýho otroka. Kup si Kup si, kup mi. Dobrá. Tak. Můžeme hlasovat. Ženy legáta a magistráta zorganizovaly individuální festivaly pro matrály a hledají otrokyně, které budou obětovány v rituálu mlácení a vyhnání. Za prvé vykřičník 1 může být, že nabídneme otrokyně pro legáta, což náhrada těchto otrokyní bude stát 2 mince. Nabídneme otrokyně magistrátovi, což bude stát 3 mince a nabídneme otroky oběma domům, náhrada bude stát 5 mincí a nebo nikomu nenabídneme otroky, jsem už unaven jejich požadavky. Mají své vlastní otroky. Tak jo, přijde 2, 3, 2, 3, ují. No, naštvat si teďka na závěr magistrát legát, to bude sranda, no. Ale což. My jsme byli... magistráta jsme naštvali. Pošlem víno. Počkej, jsem poslal hodně vína. Ty krásu, OK. Můžeme uspořádat ještě exibiční zápas. Počkej, jak to, že je další bitva za 13 dnů, ale zbývá už jenom 10 dnů. Jak to funguje teda? What? Mám nějaký peníze ještě. Ty máš 6 ze zbroje. Platus má dobrou zbroje, už dobrá. Pepik dostane. Pepik nedostane, já už tam mám mince, OK. Karty mám nějaký dual wielder. Já jsem tam zapomněl dát tu mince, ale to už je můj, to už je předplatný. Dobrá, tak uvidíme, co, jak to bude fungovat. Posledních pár dnů. A já nevím, jak tady funguje ten endgame, jako jestli jenom čekám do těch posledních dnů, nebo mám něco udělat do té doby, nebo... Protože tohle je zamknutý. Všechno. Mám prachy stejně na tom. Co ty zkoumáš? Jo, ty už nemusíš zkoumat tohle. Denisy, ty zkoumej, ale on to je jedno už. Ono to je jedno, těch posledních 3 dny, oni se stejně nezúčastní, jako maximálně, já tam mám 6 hodně dobrých, nebo 4 hodně dobrý, no 5 hodně dobrých, tak 5 hodně dobrých a 6 nebo 7 dobrých. Na sklonku velkého šampionátu se ohlíží za úspěchy minulého roku. Jo, to jsme četli minule, okay, prostě si dáme dohromady své věci. Jo, a obdržíme zprávu od svého konkurenta, který jakožto podivné gesto nabídne, že mi zaplatí všechny náklady na mou cestu, jako výraz respektu pro nás a naše jako zboží. Jak je to podivný zvrat událostí, pomyslíš si, vždycky si myslel, že tě zabije, aby dosáhl vítězství. Možná je ještě dobro v Římě. Tak jo. Jesus. Jako mohli vyhrát asi. Jsou to jako docela dobří ty. Ty kráva, OK. It's a mystery. A nic. Kolik tam můžu? 15 lidí. Tak tam dáme všechno, co máme, ne? Čete, dáme tam všechno. Všechny naše hrdiny. Magnuse, Amianuse, Norta, Pepika, Danielu, dáme tam Behemota, dáme tam Plotia, dáme tam Plata, dáme tam Ainokusabi, kterým jsem vůbec neupgradeoval nic. Severuse, Spuriuse, Denise, Vagelia, Pakoše a Gemina. Všechny tam dáme. Všichni, celá naše škola jde do boje. Celá naše škola jde do boje. Celá náš tým. Za koho budeme hrát? Jsem mrtvej. Pravděpodobně, Pakoši, pravděpodobně. Nebuď ti lhát. Tvé vyhlídky nejsou nejrůžovější. Zemřel někdo? Geminus přežil. Otrok přežil. Pakoš přežil. Ne, Vagelius zemřel. Jediný Vagelius zemřel. Vyhráli jsme. Protože si dosáhl vítězství v aréně a dokázal si, že jsi hodný mistra mužů. Tvůj konkurent, nebo tvůj soupeř has felt threatened all year. To nevím úplně, co znamená. Nebo se cítí jako ohrožen, nebo co? Nevím. Ta zrádná krysa tě zradila, nebo ta proradná krysa tě zradila, zatímco jsi byl v Římě, dokázal přesvědčit magistráta legáta, že si konspiroval a chtěl si je zabít. Samozřejmě, že to dotáhl až tak daleko, že skutečně plánoval jejich zabití a ujistil se, že ty budeš obviněn. Jsi zatčen císařovou stráží a vhozen do arény za zločin, za vraždu. Bude to zázrak, jestli že ti vůbec někdo pomůže na pomoc. Holy shit! Aj fuck! Oh! Někdo mi přišel na pomoc, ale to jsou jenom šajze otroci. Pomoc! Pomožte mi! Já jsem sličná děva! Pomoc! Shit! Dennis, Mr. Hammer, Stream Elements. Kdo tam byl? Stream Elements tam byly dvakrát dokonce. Tak ono to dvakrát vezme jedno jméno, tyjo. Třikrát dokonce Stream Elements. 1, 2 a 3 a ostatní ne. Holy shit. Tvá zkáza je neočekávaná. Není neočekávaná, ok. Samozřejmě, že tě nenechal vyhrát. Nebo nenechali. Ale oni by nenechali vyhrát nikoho. Baro, počkej. Cože? Pohlížíme na něco, co jako na novou pravdu. Řím je zkažen a je to špína a bla, bla, bla. Individuální plánující bastardi činící kalkulovaná rozhodnutí, aby dosáhli vítězství vůči komukoliv. Ale mohla by se smílit. To by bylo taky v pohodě. Okay. Ty texty jsou tady fakt divně psaný. Co je relieved? Bro, nevíš, co je relieved? Nevíš, co je relieved, ty nevíš. Ty nevíš, co je. Zajímá mě, jestli to jde nějak vyhrát. No já nevím, no. Jde to nějak vyhrát? Relief, to je ulevit. Ulevilo se mi, že jsem se našel, že jsem jako v pohodlém životě po smrti a že jsem prašil Jupitera do rozkroku. Není potěšen. OK, tak to je konec, no. Takže nás zradili, zabili, že jo. Možná, jestli musíš mít vztah s magistrátem a legátem před tou poslední bitvou úplně na max. To znamená, jako, že nebudou věřit tomu jeho obvinění třeba a nevhodí tě do TT. Nevhodí tě do té arény. Ale jako možná si jim ty otroky dát měl na popravu. Chtěl by to vyzkoušet. A zajímalo by mě, kde se vzali ty... počkej. Víte, jak mi přišli na pomoc ty... jde to vyhrát možná. Možná ne tak, jak jsem teďka řekl, ale ty otroci, co mi přišli na pomoc. Víte, kdo to byl? To byli propuštění otroci. To byli otroci, který já jsem propustil. Myslím, že jo. No. Ne všichni, ale myslím, že jako velká část z nich ano. Takže, protože já jsem propouštěl jenom obyčejný vidláky bez ničeho, že jo? Obyčejný otroky bez ničeho. Takže kdybych propouštěl otroky, který mají trénink a tohle, tak mě nakonec zachrání. Kurňa. Teď to chci zjistit, jestli to fakt tak je, do prčic. A já jsem chtěl hrát něco jiného, ale na dalších streamech. Ale dobrý, no, mohli bychom to zjistit. Sakryš. No, tak jo, no. Tak já to ještě příště... Takže propouštět letní otroky a pořád doklad cvičit nové? Protože já třeba na tu závěrečnou bitvu jsem rozhodně ne... Pravý tlačítko tady dělá nějaký... A levý taky. Já jsem... nepotřeboval na tu bitvu rozhodně všechny, takže třeba před poslední bitvou propustit takový tým nějaký vycvičený aspoň. Bude překvápko, máme dvě další možnosti. No. Já si myslím teda, jako, že to byly propuštěný otroci. Já to nebudu schválně googlit, nechce se mi to googlit, když to budem zkoušet. Abych jako nevěděl, že jo. Ale jo. Bychom mohli vyzkoušet, no. Bude ono. Jak napadlo. No kdo tam byl? Byl tam Hammer, toho jsem určitě propustil. Stream Elements tam bylo 3krát, ty jsem určitě propustil. A všechny vlastně vycvičený všechny vycvičený já jsem prodával vždycky. Jakmile byly vycvičený nebo měli výbavu, já je prodal. Nepustil jsem je. To bude ono. OK, dobrá. Tak příště vyzkoušíme tohle.